Děkuji panu Bublanovi. Do konce tohoto panelu nám zbývá cirka 10 minut, tak poprosím o otázky. Přestože jsme v komorním prostředí, tak bych doporučil se soustředit spíš na otázky na naše panelisty, než na vlastní koreferáty. A protože máme o jeden mikrofon míň, nebo tady máme o jednoho člověka víc, tak já vás budu s dovolením vyvolávat tady spod piedestálu. Ja, vielen Dank. Ja, die erste Frage ist kurz und einfach zu beantworten. Ich bin aus Westdeutschland, aus dem Ruhrgebiet oder aus Westfalen, Ostwestfalen und später Ruhrgebiet. Děkuji vám. Tak první část otázky se zodpoví velmi snadno. Pocházím z původního západního Německa, oblast Porúří, východní Westfálsko, potom později Porúří. Die zweite Frage ist etwas komplizierter zu beantworten. Man hat zuerst, als der Wahlkampf lief für Trump, eine, ja, wie soll ich es sagen, eine gewisse Verständnis für die Wähler von Trump gehabt, weil die Wähler von Trump aus einer Ecke kommen, die vergessen scheint. Es gibt viele Industriearbeiter in den USA, die sind von der Politik vergessen worden. Und da gibt es ein gewisses Verständnis in der Linken zu sagen, wir können verstehen, dass die jetzt eine Partei wählen, von der sie hoffen, dass sie die Verhältnisse ändern, also Protestwahl. Aber die Linke stimmt natürlich nicht Trump zu, sondern gegenüber Trump steht sie sehr kritisch, weil es, naja, das muss ich nicht erläutern, weshalb. Die Frage, wie die Linke insgesamt zur USA steht, ist schwierig. Es gibt eine gewisse Kritik wegen NATO, es gibt eine gewisse Kritik, weil es natürlich ein Land mit großen Unternehmen ist, die weltweit agieren und weltweit auch nicht nur gute Dinge machen. Da gibt es eine gewisse Kritik. Aber man sieht natürlich in der Linken auch, es gibt in Amerika auch eine Friedensbewegung, es gibt auch Proteste gegen Trump und man sieht mittlerweile durchaus, oder man hat mittlerweile durchaus ein differenziertes Bild von den USA und man kann nicht sagen, es gibt die eine Meinung zu den USA, sondern es gibt eine differenzierte Haltung zu den USA heute. Und das heißt Kritik an Trump, aber durchaus wahrnehmen und Kooperation auch mit Leuten, die dort ja, sich kritisch verhalten. Also, dass es den Herrn Sanders gibt, Bernie Sanders, das wird schon auch zur Kenntnis genommen und dass damit eben auch eine andere Form von Politik in den USA präsent ist. Ta druhá část otázky bude trochu komplikovanější. Musím říct, že v tom volebním boji, kdy vlastně se volil prezident, kdy kandidoval Donald Trump, tak jsme měli určité porozumění pro jeho voliče, protože to byli lidé, kteří byli určitým způsobem tím politickým systémem zapomenuti, ať už to byli ti, kteří pracovali někde v průmyslu a podobně. Takže jsme měli pochopení pro tyto voliče, protože oni volili, protože doufali, že se něco změní pro ně. Ale nemůžu říct, že by naše strana jako taková věřila Trumpovi. Obecně vlastně ten vztah k Spojeným státům je do určité míry kritický, ať už je to kvůli otázkám například kolem NATO nebo kolem toho, že vlastně ty velké koncerny, velké korporace ve Spojených státech. Ale víme, že v Americe samozřejmě jsou i hnutí, jsou tam protestní hnutí i proti Trumpovi, takže obecně bych to shrnul, že nemáme jeden názor, který by byl nějakým způsobem určující, ale jsou určité diferencované postoje nebo diferencované názory na Spojené státy. Ta kritika vlastně
může být namířená vůči Donaldu Trumpovi, ale samozřejmě spolupracujeme s těmi lidmi, kteří jsou v té Americe, kteří mají třeba i proti němu kritický názor. Jiří Silný, já mám vlastně takovou poznámku a dotaz na pana Bublana. Jednak já chápu, že v tom krátkém čase to bylo takové jako trošku zkrácené, ale nemyslím si, že teologie osvobození nabízela jenom sociální spravedlnost. Mám i řadu osobních zkušeností, že je spojená s hlubokou spiritualitou a že vlastně naplňuje ty zásady, o kterých jste pak mluvil, lidskou důstojnost, solidaritu, subsidiaritu. A s tím, a naopak vlastně ten typ náboženství, který tam přichází odinuť, individualistický, evangelikální, americký, který teď vlastně hraje velkou roli v Brazílii, je spíš podle mého názoru to zkrácení evangelia. Ale moje otázka je, jak se díváte vy a jak vnímáte postoj České katolické církve k papeži Františkovi a jeho radikální kritice kapitalismu, která vychází právě z kořenů teologie osvobození. Tak já musím přiznat, že jsem z některých výroků našich církevních představitelů až smutný. Bohužel, no. A nejsou na tom ta všichni stejně. Občas slyšíme takový jaksi jasnější hlas Václava Malého, který má trošku jiné postoje, ale jinak většina těch biskupů bohužel jakoby se bála takového toho jaksi nového vzduchu, který přichází z toho Vatikánu. No, já nevím, čím je to dáno, jo, protože jsou to někteří lidé, jsou, ať už je to Dominik Duka nebo někteří další, tak vlastně prošli tou totalitou, mohli by mít malinko jiné myšlení, ale tak jako by nějak ustrnuli na těch pozicích církve ještě z toho možná z té doby, kdy ta církev měla daleko větší moc a bojí se toho, že by o to přišli. No, takže tak si taková nějaká ta takové to přiblížení se k lidem tam chybí. Jo. Já jsem měl jednoho jaksi dobrého takového duchovního vůdce, kterého jsem měl hrozně rád, ale on právě byl také tady z té staré školy a on říkal, já nebudu chodit mezi lidi. Já jsem tady, já tady sedím na té faře, ti lidé musí přijít za mnou. A já jsem říkal, ale on se nikdo nepřijde. No, to bylo pohraničí, že jo, tak tam skutečně nikdo nepřišel. My musíme jít za něma, my musíme jít třeba do hospody nebo někam jinam. A ne, říkal, ne, já jsem církevní představitel a budu tady. Tak mě to někdy taky tak připadne, že tady toto přetrvává, jako čekání, přijďte k nám a ještě potom je to spojeno s nějakou tou, s těmi otázkami toho určitého bohatství nebo nějakého majetku, že jo, církevního. A to už je potom další kapitola. No. Dobrý den, já se volám Obrciány. Já bych se chtěl zpýtat pana Klutého, že aký má názor, aký je jeho názor na masivné migračné vlny do Německa za posledních pár roků a či nevidí za tím, alebo či necítí za tím nějaký pocit viny alebo komplex Německa za druhou světovou vojnu, že chce napravit to, co teda způsobili, keď ještě 70, cirka 75 rokov naspäť zahynulo na celém světě miliony lidí kvůli čisté arijské rase. Všetko, děkuji. Já. Erstmal zur sachlichen Richtigkeit. Wir haben in 2015 gut 1 Million Flüchtlinge gehabt. Davor waren es immer ungefähr 150 bis 200.000 und 2016 und 2017 waren es wieder so 150, 160.000.
In diesem Jahr werden es vielleicht 140.000 bis 150.000 sein. Wir haben keine Flüchtlingswellen. Wir haben nur einmal eine sehr hohe Zahl von Flüchtlingen gehabt. Das muss man zunächst einfach mal als Sachbeitrag feststellen. Na začátek, abych to uvedl, vlastně jde o tu věcnou správnost. V roce 2015 přišlo do Německa zhruba 1 milion uprchlíků, potom v letech 2016 až 2017 to bylo v každém roce zhruba nějakých 150-160 tisíc, v letošním roce to bude také zhruba 140, možná 180 tisíc, takže nešlo o nějaké velké vlny, jenom vlastně jednou to byl ten velký příliv, velký počet uprchlíků, kteří přišli. Also diese hohen Zahlen, dieses Reden von Flüchtlingswellen ist reine rechte Propaganda und deckt sich einfach nicht mit der Wirklichkeit. Das andere, ja, es gibt ganz viele Kirchenasyle. Das heißt, es gibt viele Kirchengemeinden, die schützen Flüchtlinge, die abgeschoben werden sollen. Wer kein Asyl bekommt in Deutschland, wer seinen Asylantrag abgelehnt bekommt, der muss irgendwann gehen. Sie können erst noch bleiben, wenn es gefährlich ist im Heimatland, dann werden sie geduldet für eine bestimmte Zeit, aber dann werden sie irgendwann abgeschoben. Und es gibt oft Abschiebungen, die sind schwierig, weil die Leute krank sind oder weil es gefährlicher ist, als die Bundesregierung zugibt. Und es gibt viele Kirchengemeinden, etwa 700, 800 Kirchengemeinden, ganz viele in Bayern, die machen ein Kirchenasyl. Das heißt, die Flüchtlinge leben dann wirklich im Kirchenraum, in der Kirche, wo der Gottesdienst stattfindet, und werden dort geschützt. Und es gibt, im Mittelalter war das ein Rechtsgut, heute ist das natürlich kein Rechtsgut mehr, aber die staatlichen Stellen respektieren dieses Kirchenasyl. Und dieses Kirchenasyl hat tatsächlich zu tun damit, dass viele sagen, wir haben im Dritten Reich als Kirchen viele Fehler gemacht, wir haben uns schuldig gemacht, weil wir zu sehr verquickt waren mit den Faschisten. Das ist eine sehr dunkle Seite und das wollen wir heute auch wieder gut machen. Deshalb bieten wir den Menschen Kirchenasyl an. Das gibt es tatsächlich, gerade in den Kirchen und beim Kirchenasyl. Tyto velké počty, vlastně to, že se mluví o nějakých vlnách, to bych označil za pravicovou propagandu, která se neshoduje se skutečností. Musím říci, že je hodně církevních představitelů, hodně církevních iniciativ, které se starají o ty uprchlíky, kteří se o ně starají, protože když vlastně přijde někdo, kdo se uchází o azyl, tak vlastně určitou dobu čeká, pak třeba musí odejít a to je v některých případech dost obtížné a nebezpečné, protože to můžou být lidé, kteří jsou třeba i nemocní. A v Německu je nějakých 700 nebo 800 církevních obcí, které se starají o ty uprchlíky, kteří vlastně jim poskytují takový církevní azyl. A tohle bylo i v minulosti, že stát vlastně takovýto církevní azyl respektoval. A tento církevní azyl, ano, je tam určitá, můžeme říct, že za vlastně druhé světové války docházelo k tomu, že církev se nepostavila na tu správnou stranu, že udělala určitou chybu, určitou vinu a že teď vlastně snaží se být lepší. Já bych se chtěl zeptat pana Klugeho. Vy jste mluvil o změně myšlení v církvi a jako důvod, nebo jeden z důvodů jste uvedl, že vlastně ti mladí kněží si neuměli představit, že ten fašistický režim by byl od Boha. A já bych se chtěl zeptat, zda teda církev v Německu uznává, že Boha trestajícího nebo Boha, který dopouští určité věci nebo dopustí tu vládu z důvodu třeba trestu. Jo? Protože nebo připustí, že ta vláda není od Boha, ale od ďábla. Jo? A že to může být jako trest, jo? Čili nikoliv ten Bůh nemusí být za každých okolností dobrý. Všichni lidé se nedostanou do nebe. Jo? Do nebe je cesta úzká. No a či ten trest má nějaký smysl, čili
není smyslem pozemského života, aby byli všichni lidé šťastní a veselili se a tak dále a neodvedli žádnou práci. Natürlich kann man theologisch sein eigenes Schicksal als Strafe Gottes interpretieren. Das würde ich auch akzeptieren. Das ist eine theologische Reflexion. Aber ich glaube, man kann nicht rechtfertigen und sagen, dass eine Gesellschaft wie die damalige deutsche Gesellschaft und der faschistische Staat in Deutschland einen Auftrag hat, 6 Millionen Juden zu ermorden. Wofür sollten diese 6 Millionen Juden oder auch es gab viele polnische Menschen, viele Menschen in Polen, die ermordet worden sind. Es sind viele Millionen Russen zu Tode gekommen durch die Deutschen, durch die deutsche Armee und durch die SS. Was sollen diese Leute Schlimmes getan haben, dass man eine solche Strafe daraus begründen könnte? Ich glaube, man kann nur persönlich für sich sagen, wenn ich ein schweres Schicksal habe, dann kann ich sagen, ich habe vielleicht etwas falsch gemacht und das ist eine Strafe Gottes. Aber ich kann nicht hingehen und sagen, ein Völkermord ist eine Strafe Gottes. Es kommt ja auch dazu, dass von deutscher Seite der Reichtum dieser Menschen oder das, was sie gehabt haben, angeeignet worden ist. Also das ist eine für mich nicht denkbare Vorstellung, dass es ein göttlicher Wille sein könnte, dass Deutsche hingehen und nehmen anderen Menschen etwas weg, werden reich daran und sagen, wir haben die Strafe Gottes ausgeführt. Das finde ich nicht akzeptabel, das ist für mich nicht denkbar. Samozřejmě je možné to takhle teologicky pojímat, jak jste naznačil, interpretovat takhle osud člověka, ale nelze určitě ospravedlnit, že ta společnost za fašistického režimu, že by bylo vlastně od Boha nějakým způsobem připuštěno, že zemřelo 6 milionů lidí, ať už to byli Židé, ať už to byli Poláci nebo Rusové, kteří zemřeli rukou německé armády nebo SS, co ti lidé udělali zlého, aby si něco takového zasloužili. Já mohu osobně říct za sebe, třeba budu mít pocit, že něco jsem udělal špatně, že si za to zasloužím něco, co se dále stane, ale ospravedlnit takto vraždu celých národů jako trest boží, to z mého hlediska není myslitelná představa, ani není myslitelná představa tu, že by Němci někam přišli a všechno vzali lidem jejich vlastnictví a bylo to pojímáno jako boží vůle nebo boží trest. Já si dovolím k tomu té spravedlnosti jednu takovou větu, on to řekl nějaký světec, ale je to takové přirovnání, že kdybych se dostal do nebe, tak bych se asi divil třem věcem. To první podívení by bylo v tom, že jsou tam lidé, které bych tam nečekal. To druhé podívení, že tam nejsou lidé, který bych to očekával. A to třetí podívení, že jsem tam já sám. No a já bych se ještě dotázal, a co Sodoma a Gomora? Jo, tam všichni prostě byli vyvražděni, nebo Bůh dopustil, že teda celá ta Sodoma a Gomora prostě byly spáleny. No a Bůh, když trestá, tak trestá všeobecně, jo? Čili jako není to trest individuální, ale je to trest jako pro všechny. Aber das Feuer und Schwefel, das über Sodom und Gomorra gefallen ist, wurde von Gott geschickt und nicht von Menschen. Ich habe als Mensch kein Recht, also wenn Sie etwas in Ihrem Leben falsch gemacht haben und sagen, ich bin eigentlich würdig der Strafe Gottes, dann habe ich aber nicht das Recht, Sie zu strafen. Und ich sehe mich nicht als Werkzeug Gottes oder als Werkzeug in der Hand Gottes, um andere Menschen zu strafen. Das ist nicht meine Aufgabe, das ist nicht mein Verständnis. Und die Geschichte von Sodom und Gomorra ist wirklich so, dass nicht irgendjemand anders gekommen ist, der als Werkzeug Gottes die Leute in Sodom und Gomorra gestraft hat, sondern der liebe Gott, so berichtet die Geschichte es, hat selber das runterfallen lassen. Sonst kommen wir nämlich in die Situation wie der islamische Staat, wo sich die Leute dann verstanden haben als Werkzeug Allahs, die das Recht haben, andere Menschen zu töten. So, ich glaube nicht, und
wenn Sie das fünfte Gebot nehmen, du sollst nicht töten, dann ist das für mich auch sehr eindeutig, dass es nicht das Recht gibt für Menschen, über andere Menschen zu richten, in dieser Form jedenfalls nicht. Man muss politisch bestimmte Regeln einhalten, wer die nicht einhält, darüber muss man schon sich irgendwie verständigen, wie man damit umgeht mit den Menschen. Aber ich habe nicht das Recht, in einem metaphysischen Sinne über Menschen zu richten. Das entzieht sich meiner Zuständigkeit. Das kann ich so nicht teilen. Ale když vezmeme ten příklad Sodomy a Gomory, tak to byl sám Bůh, kdo na Sodomu a Gomoru seslal oheň a síru. Pokud člověk sám něco špatného udělá, tak pak může říct, ano, zasloužím si trest, ale trestá Bůh, netrestá člověk. Nemůžu já sám sebe jako člověk chápat jako nástroj boží, který má někoho potrestat či něco vykonat. Čili u Sodomy a Gomory nešlo o to, že by nějaký člověk šel a někoho potrestal a chápal se jako nástroj Boha, ale byl to sám Bůh, kdo seslal tu zkázu. Můžeme si to vzít na příkladu Islámského státu. Ti se také chápou jako nástroje, že jsou nástroji Boha a zabíjejí lidi. Ale už jenom, když si vezmeme páté přikázání, nezabiješ. Z toho si myslím je dostatečně jasné, že ne lidi jsou nástroj boží, ne na lidech je to, aby někoho trestali a zabíjeli. Možná, že potom máme také samozřejmě politická pravidla a všechno, ale už jenom z tohohle smyslu člověk nemá právo někoho jiného zabíjet a připravovat o život. Děkuji, já se jmenuji Alžběta Kálalová a vlastně mě zaujala jedna věc. Vy jste, pane Bublane, mluvil o křesťanských hodnotách. Mě by vlastně zajímala ryze praktická věc. Vy jako bývalý ministr vnitra, senátor a tak dále, tak by mě zajímalo, jakým způsobem se dá křesťanská morálka a vlastně ty hodnoty aplikovat v té praktické politice. Respektive, není to velký střet, nebo jakým způsobem jste to vlastně dělal? Tak jestli se můžu zeptat takhle, pardon. A samozřejmě mě bude zajímat i názor pana Klugeho. No, asi vycházíte z toho, že ta politika je špinavá věc a ten křesťan, pokud se tam nějakým omylem dostane, tak má potom s tím problém a musí chodit každý druhý den ke zpovědi, aby se z toho nějak dostal, nebo si získávat nějaké odpustky, já nevím, jak to. Ne, ono to tak jako není, ale samozřejmě jako určité problémy jsou. To já musím přiznat, že jsem v té politice byl dost dlouho a vím, že člověk měl takové jako morální problémy, jak se z toho dostat, aby, protože je třeba za určité politické uskupení a nechce tam působit nějak rozvratně, ale přitom si zachovat svoje názory, svoje zásady a podobně. Takže ty problémy nastanou a já zase za sebe můžu říct, že tím, že jsem jako nebyl členem přímo sociální demokracie, byl jsem jenom jako příznivec, tak to bylo tak nějak respektováno, když jsem měl jiný názor. Jo. Já jsem měl třeba jiný názor na restituce nebo na nějaké jiné otázky a zatím jsem z toho vždycky vyšel, takže jsem říkal, já mám jiné přesvědčení nebo já mám jiný názor, já proto hlasovat nemůžu a nebudu a bylo to dobré. A jinak jsem, jako ministr vnitra, jsem problém neměl, tam jsem byl svým pánem, a takže jsem klidně si mohl odolávat nějakým korupčním tlakům nebo nějakým politickým tlakům na nějaké zvýhodňování někoho a podobně. Takže tam, jako, tam si člověk může zachovat svoji tvář a rovnou páteř. Někdy je to obtížné u těch zákonů. Teďka nevím, třeba budou ty zákony o tom registrovaném partnerství a podobně. Tam už je to věc takové té osobní morálky a nebo nějaké osobního přesvědčení, takže to nikomu nezávidím. No. Já bohužel už jsme se dostali trošku za časovou hranici, možná o přestávce,
která bude následovat, by se to dalo využít k individuálním konzultacím, rozhovorům a dotazům. Já bych v tuto chvíli, aspoň v té oficiální části, poděkoval panu Klutemu, poděkoval panu Bublanovi, poděkoval všem vám za pozornost. Last but not least, se musím uklonit i překladatelce, která se poprala s touto nelehkou úlohou velmi pěkně. A možná vás potěším, když vás navnadím na malý catering, který vás čeká za dveřmi. A v 6 hodin bychom pokračovali s druhou částí naší události. Takže děkuji všem, dobrou chuť a v 6 hodin na shledanou.